Dobrý den. Vítám vás u dalšího webináře, který vysíláme z naší kanceláře v Karlíně. A těším se na to, že následující necelá hodina bude fajn před krmem, před vaším obědem, protože 11. je ten správný čas na oběd. My jsme The Legends, moje jméno je Lukáš Vránek a já tady dneska budu mluvit o dvou nejlepších VI nástrojích pro vizualizaci a datovou analýzu. O Tableau a o Power BI. Budeme rádi, pokud nám v sekci Q&A, kterou najdete v okně vpravo nahoře, budete posílat dotazy, které vám společně s mým kolegou Petrem Holíkem zodpovíme na konci dnešní webináře. A teď už něco krátce o The Legends. Jak jsem už říkal, tento webinář pořádá společnost The Legends a když je řeč o nás, tak krátce o tom, kde jsme. V The Legends na všech našich projektech měníme svět skrze data a měníme i to, jak s nimi lidé v reálném životě, v práci nebo vlastně kdykoliv pracují. Společnost byla založena v roce 2009 v Austrálii českými manželi Kaprovými, pocházející z České republiky, ale dlouhodobě žijící v Austrálii, kteří postupně otevřeli pobočky v Sydney, Praze, San Diego, Singapuru, Londýně a Frankfurtu. Máme tedy zázemí globální společnosti a zároveň s lokální působností a sdílením know-how napříč regiony. Naše největší síla je hlavně v následujících čtyřech oblastech. Provádíme naše zákazníky transformací směrem ke cloudové datové architektuře. Díky ní mohou naši klienti čerpat z možností škálování a flexibility, kterou cloud nabízí. Druhá oblast se týká data engineeringu, to znamená, že integrujeme data z mnoha datových zdrojů, pomáháme nastavit kontroly dat tak, aby zákaznická data byla správná a aby v naši klienti věřili. A v rámci datové vizualizace, to je to, čemu se dneska budeme věnovat hlavně, analytiky, vytváříme komplexní vizualizace, aby naši klienti dokázali rychle porozumět trendům a zákonitostem v datech. No a v neposlední řadě rychle rostoucí oblast data governance, ve které zavádíme nejmodernější nástroje a postupy, díky kterým uživatelé mohou se spolehnout na kvalitní a smysluplná data. A ještě jednou vás zdravím i já. Já jsem Lukáš Havránek, jsem datař a já osobně všude, kde to jde, se snažím z velké hromady dat dělat hromádku menší a připravenou ideálně pro nějaké business použití. Z těchto nudných tabulek se snažím udělat zajímavé pohledy do složitých business problémů a to všechno děláme tam, kde na správných datech záleží především. Ale hlavně si uvědomuji, že tahle krásně připravená data a výstupy nejsou moje. Jsou vaše, vašeho biznesu, popisují vaši práci. Vy o tom, co popisují, víte nejvíc. Takže vždycky říkám, tady jsou, najděte si v nich vše, co potřebujete pro svá každodenní rozhodnutí. A teď už k meritu dnešní věci, k Power BI a k Tableau. Pokud jste si pořídili jeden z těchto nástrojů, ať už Tableau nebo Power BI, tak se vlastně nedá říct nic jiného než super volba. Power BI i Tableau jsou skvělé BI nástroje, jsou to stabilní lídři v oblasti analytických nástrojů a vizualizace a ve většině kritérií jsou vlastně srovnatelné. V obou nástrojích lze tvořit interaktivní reporty, které můžete sdílet v rámci organizace a tvořit tak jeden zdroj datové pravdy. V obou platformách mohou uživatelé buď reporty tvořit, nebo je konzumovat a používat jako rozhodování o svém biznesu. Změněnou konzumaci i tvorbu dokáže dělat jak pokročilý datový analytik, tak biznesový uživatel. Tohle se opravdu neliší. A cílem dnešního workshopu je pro vás ukázat ty silné stránky dvou nástrojů, abyste je dokázali využít, pokud je používáte na ty pravé use case ve vaší společnosti. Jedním z dokladů o pozici Tableau a Power BI, kromě tedy poptávky našich klientů, je jeden z nejznámějších reportů, který určitě znáte. Jedná se o Gartner Magic Quadrant pro analýzu a reporting a ten už několik posledních let oba nás tedy dobře znává jako lídry. Tak a pojďme začít Tableau a pojďme se ho představit. Tableau vzniklo v roce 2003 jako jeden z prvních nástrojů, který měl uživatelům jednodušší zprostředkovat data a vizualizovat je na pár kliknutí. Do výjimku byla Tableau dána především kombinace počítačové grafiky a poznatku o lidském mozku a tak, jak ten mozek ty informace zpracovává. Mimochodem začínal jako nástroj pro vizualizace a automatické generování dat v mapách a spousta uživatelů ho pro tento účel dnes taky používá a dneska si některé mapy také ukážeme.
Hlavní technologiemi v Tableau, na kterých vlastně stojí celý nástroj, je Hyper a VisQL. Hyper je technologií, díky které dokážete Tableau řídit velké datové zdroje. Jedná se o jeden z nejrychlejších datových engine. Hyper dokáže využít maximální výkon počítače a serveru a stará se o to, aby data byla k dispozici v co nejkratším možném čase. VisQL oproti tomu, takže Hyper se stará o data, a VisQL oproti tomu, Visual Query Language, se v Tableau stará o všechny vizualizace a tvorbu dotazů, které vizualizace tvoří. Takže cokoliv, co v Tableau děláte, takové ty drag and drop věci, které vidíte i tady na tom obrázku, generuje dotazy VisQL. A díky tomu okamžitě máte okamžitou odezvu a vidíte, co vlastně jste během své práce udělali. Jenom tak na okraji Tableau je jednou ze společností Salesforce, takže určitě nabízí vlastně hlubokou integraci se Salesforce nástroj a předpřipravené vizualizace, které vlastně slouží přímo pro Salesforce a reportování datnetů. Krátce k produktům, které Tableau nabízí, aby jsme si to zasadili do kontextu, protože o některých z nich budu mluvit. Středobodem práce v Tableau je Tableau Desktop. Ta aplikace slouží pro práce analytika, jejím výstupem je definice datových zdrojů a vizualizace. Vizualizace a datové zdroje lze ale vytvářet i v Tableau, na Tableau serveru a v Tableau online. Kde Tableau server je on-premise řešení, to znamená řešení nainstalovaného prostředí vlastně ne vámi, našimi zákazníky, a Tableau online, který je cloudovou službou, kterou pro zákazníky spravuje společnost Tableau. Takže se jedná o systém as a service. Tableau server a Tableau online primárně slouží ke sdílení reportů a k řízení přístupů k nim. Samozřejmě s tím mobilní aplikace, která by uživatelé měli vizualizace kdykoliv k dispozici ve své kapse. Pro zajímavost je tady ještě přidaný Tableau Reader, což je vlastně taková interaktivní čtečka reportů, obdobně jako znáte třeba čtečky PDF. A Tableau Public, což je aplikace pro práci s otevřenými daty, používaná především komunitou Tableau nebo třeba novináři. A teď se přesuneme k Power BI, které vychází z předešlých BI nástrojů, pokud znáte z Reporting Services, Analytics Services. Jedná se samozřejmě o jeden z nástrojů Microsoft, který je součástí některých licencí Office 365 a jeho verze v Power BI Pro. Power BI se na trhu nástrojů pro analytiku a reporting pohybil od roku 2010 a jeho vizí a hlavním posláním je možnost uživatelům svobodně používat data. Takzvaně je demokratizovat. Je to vlastně něco, co jsem popisoval hned na začátku dnešního webináře, když jsem představoval sám sebe. A skrze tuto demokratizaci umožnit, řekněme, kultivování datové kultury ve firmě. Uživatelé mají díky Power BI přístup k reportům, které jsou pro ně relevantní a umí na základě těchto reportů konat. To znamená, je tam ten cíl k akci. Jednou jsem slyšel, že vlastně takovou definici Power BI je otevřít Power BI, připojit se k datům a za 5 minut mít valvu vizualizaci valvu dashboardu. Z nejhlavnějších komponent Power BI patří rozhodně Power Query, což je funkce, která umožňuje uživatelům vytvářet od jednoduchých po složité datové transformace. Za chvilku vám Power Query určitě ukážu v praxi. Díky Power Query a jim transformacím vytváříme datové zdroje pro reporty a dashboardy, které jsou tvořeny interaktivně většinou analytikem nebo vývojářem reportu a jedná se o hlavní část, většinou o hlavní část práce Power BI. A v neposlední řadě zajímavost, hlavně pro všechny, kdo mají rádi kódování, je v Power BI takzvaný DAX, díky kterému můžete vytvářet programatickým jazykem, řekněme, pokročilé kalkulace a nápočty zajímavých analýz. A zase krátce k produktům, aby jsme se zasadili do kontextu. Power BI Desktop, jak už jsem o něm mluvil, je tu nejdůležitější komponentu Power BI světa. Probíhá zde připojení k datovým zdrojům, že jsou tam ty Power Query a tak dále, jejich úprava, transformace a tvorba vizualizace v podstatě. Analytik, nebo obecně tvůrce datového zdroje a vizualizace, který zde definuje výsledný report a má zde k dispozici veškerou funkcionalitu, kterou pro svoji práci potřebuje. Oproti tomu Power BI Pro a Power BI Premium jsou cloudové služby poskytované Microsoftem. Jsou to v podstatě SaaS řešení. A proto většina uživatelů Power BI hlavně rozeznává jako jedno z cloudových služeb Microsoftu.
Nicméně Power BI zahrnuje také on-premise řešení, které má název Power BI Report a Report Services. A je tady samozřejmě nesmí chybět aplikace pro mobilní telefony, díky které můžete analyzovat svoje data třeba po cestě do práce vlakem samozřejmě. Tak a pomalu se přesouváme k té hlavní části dnešního webináře. A jak už jsme si říkali, oba nástroje jsou skvělou volbou, když přijde na vizualizace, analýzu dat, reporting a tak dále, a tak dále. A navíc se stále více setkáváme s tím, že společnosti používají oba ty nástroje. A každý z nich na specifické úkoly, které řeší v rámci svých oddělení. To jsou většinou vážené jejich silné stránky a tím bychom se v dnešním webináři rádi věnovali. Začneme následujícími dvěmi, a to, že se budeme bavit o tom, jak připravovat data Power BI, ukážeme si ty Power Query, které jsem sliboval, a jak s tobou analyzovat velký datový zdroj. A na závěr prezentace vám určitě ukážeme souhrn toho, v čem si podle našeho názoru myslíme, že jsou tyto dva nástroje nejsilnější. Tak a pojďme se v tuto chvíli přesunout do Power BI. A jak jsem říkal, budeme se bavit o přípravě dat pro vizualizace, o jejich transformaci a definici datového modelu. Proto, abyste vlastně mohli v Power BI vytvářet jakoukoliv vizualizaci, tak samozřejmě nejdřív musíte ty data od někud získat. Tomu se tak v Power BI říká, získání dat. A znamená to, že se připojíte k datovému zdroji. Oba ty nástroje nebudeme tady porovnávat o tom, jakou ty oba dva nástroje mají konektivitu. V podstatě lze říct, že oba nástroje mají neomezenou konektivitu, co se týká získání dat z databází, ze souborů, z webových aplikací a tak dále, tak dále. Potom, když tato data získáte, je musíte nějakým způsobem transformovat. To znamená upravit je tak, aby pro tu vaši vizualizaci nebo pro to, co chcete vlastně ve vizualizaci docílit, aby byla ta data smysluplná. No a k tomu, abyste, když už tyto data transformujete, tak samozřejmě budete potřebovat připojit nějaké další dodatečné informace k těmto datům. A to znamená, že musíte vytvořit nějaký datový model, který nějakým způsobem obohacuje vaše transformované tabulky a tak dále. A jak jsem sliboval, v tuto chvíli už si otevřeme Power BI a ukážeme si vlastně to, jakým způsobem se tvoří ty transformace v Power Query a jakým způsobem můžeme vytvořit datový model. Tak první věc, kterou tady vlastně vám chci ukázat, tak je vlastně jednoduchá faktová tabulka, která má, řekněme si, nějaká transakční tabulka, ve které máme informace o našich nákupech v našem, řekněme, e-shopu, řekněme tomu, jak chceme. V podstatě jsou tam informace o tom, jaká byla hodnota prodejů, jaká byla hodnota profitu a tak dále, a tak dále. To je naše transakční tabulka. U této transakční tabulky, druhou tabulku, kterou zde máme, tak máme tabulku s takzvanými targety, to znamená s nějakými cíly, které chceme docílit pro jednotlivé z kategorie našich produktů. Já si v tuto chvíli otevřu tenhle datový stroj, otevřu si tabulku target a podívám se jednoduchým překliknutím, se podívám na to, co v této tabulce je. Vidím, že tady jsou čtyři sloupce, kde jeden sloupec mi definuje měsíc a obsahuje nějaký target. A abych mohl tuto vlastně tabulku nějakým způsobem transformovat, protože takovouhle tabulku já pro reporting vlastně v tuto chvíli nevyužiju, protože se jedná o takzvanou pivotovanou tabulku a já si ji chci vlastně nějakým způsobem upravit. Jdeme se transformovat data, jdeme se podívat na to, jak se vlastně takovéhle tabulky dají upravovat jednoduše v Power BI a bez toho, aniž byste kamkoliv odcházeli a můžete udělat vlastně přímo v tom nástroji. Otevřu si tu tabulku target a první, co chci udělat, tak budu chtít udělat takzvaný antivod této tabulky. To znamená, že chci tu tabulku transformovat a chci převést sloupce na řádky. Na to tady v Power BI je přímo nástroj, který mi vlastně převede sloupce na řádky. V tuto chvíli už mám krásně připravený datový zdroj, nebo ten můj targetový datový zdroj pro použití, protože tady mám krásně na jednom řádku, ve kterém měsíci se tohoto targetu chce docílit, pro jakou kategorii, takže si můžu přejmenovat ten sloupec na kategorii a hodnota bude ta moje hodnota targetu. To znamená, že já se tady můžu jednoduchým způsobem změnit název toho sloupce. A v tuto chvíli vlastně ta po
pár malých změnách je tabulka připravená, ztransformovaná a připravená k použití v našem datovém modelu. A kdybychom se potřebovali kdykoliv vrátit nebo se podívat na to, jak ta tabulka vypadala v předcházícím kroku, protože jsme vlastně udělali několik kroků, které vlastně vedly k tomu našemu výsledku, tak vlastně tady v pravé části tohoto okna, tak je vlastně seznam všech kroků, které jsme udělali k tomu, aby jsme z toho, řekněme, ošklivého datového zdroje udělali na pár kliknutí krásný připravený datový zdroj pro naši analýzu. Tak samozřejmě se vrátím do definice toho datového zdroje. Tak, nechám si vlastně teďka tuhletu tabulku, se mi teďka v tuhletu chvíli bude transformovat a bude se mi aplikovat všechno to, co jsem v ní udělal. A jak jsem tady před chvilku ukazoval, máme tady transakční tabulku a k této tabulce bychom chtěli získat data a napojit na ní data a vytvořit datový model. Není nic jednoduššího, než vlastně v horní záložce můžeme takzvaně získat data, anebo si rovnou můžu vybrat, který datový zdroj mě zajímá. V našem případě to bude Excelový sešit, ve kterém mám jednotlivé číselníky, které mi popisují informace v těch našich transakcích. Představte si to třeba tak, že vlastně těm našim transakcím jsou přiřazeni určitý zákazníci a jejich jména a určité produkty a jejich jména. Není to vlastně nic složitého. Když se podíváme na tu tabulku, tak nebo na ty tabulky a přidáme si je do Power BI, tak uvidíme, jakým způsobem, jak ty tabulky v tuhletu chvíli vypadají. Tak chviličku počkáme, než si nám načtou z Excelu. Co se teďka vlastně děje, tak že Power BI si vlastně načítá ta data do svého souboru a má je mezi paměti. Tak a vidím, že tabulky si mi načetly zvláštním způsobem. Můžu se na ně tady podívat, jak ty tabulky vypadají. Máme tady tabulku produktů, máme tady tabulku customerů, těch našich zákazníků, a máme tady informace o tom, jak ty sloupce vypadají. Já se podívám do toho, půjdu zpět a podívám se na to, jak bych mohl tyto tabulky transformovat. Což udělám vlastně tady. Podívám se na to, jakým způsobem bych si mohl ty tabulky upravit. Tak. A já vidím, že se mi ta tabulka načetla tak, že vlastně v prvním řádku tady mám informace o tom, co v té tabulce je zobrazeno. Na to tady samozřejmě je tady určitě nějaká transformace, takže já se podívám na to, jestli tady máme nějakou možnost, jakým způsobem převést první sloupec nebo ten první řádek vlastně převést do sloupců. A vlastně udělám to tak, že vlastně v záložce, teď jsem se trošku ztratil, upřímně, Petře, můžeš mi poradit rychle? Já jsem nechal odpovídal na jeden pod dotaz, můžeš prosím tě měl hrát do obrazu. Jo, já jsem si úplně teďka ztratil, protože jsem tam předtím neměl, já jsem tam předtím neměl ty názvy, jsem se našel. Tady vlastně v transformacích, protože všechno vlastně na závěr transformace, co vlastně my tady v tuto chvíli chceme dělat, tak je vlastně tady vidět. A v závěrce transformace je tady právě použít první řádek jako záhlaví. Protože někdy se může stát, že právě třeba například CSV soubory nebo Excelové soubory se nám vlastně nepřivedou správně do toho našeho zobrazení. To samé určitě budu muset províct v záložce produktu nebo v tabulce produktu a zase jenom jednoduchým kliknutím a nějakým způsobem, že si to zkontroluju, tak vlastně vidím, že jsem převedl ten první řádek na sloupec. A pokud už jsem spokojený s tím, jak ta tabulka vypadá, můžu přejít zpět do definice toho datového zdroje, počkám, než se mi data vygenerují a můžu se podívat na to, jak se mi vytvořil automaticky datový model. Ten model se mi vytvořil automaticky proto, nebo díky tomu, že ty sloupce se jmenují
stejně. Ten můj codebook má vlastně drží jmenou konvenci těch mých tabulek. To znamená, že customer se napároval krásně na customer, na ID customer a product ID se napároval krásně na product ID. A v tuto chvíli mám vytvořený datový model, který můžu vytvořit, nebo který můžu použít pro další analýzu a můžu nad ním vytvářet report. A za chvilku se do Power BI vrátíme, ale když se vrátíme do Power BI, tak pojďme zpátky do tabla. Tablo oproti tomu, když se bavíme o datových zdrojích, tak tablo oproti tomu je vlastně nástroj, který dokáže, nebo je silný právě, když pracuje s velkými daty. V tablu existuje technologie, která se jmenuje Hyper, jak už jsem o ní mluvil. A u Hyperu vlastně není skoro žádné omezení na to, jaké data do Hyper souboru dokážeme dostat. A Hyper je technologie, která se snaží nám vždy vypsat, řekněme, data a vypsat vizualizace, které v těch datech najde a snaží se nám je dodat v co nejkratším čase. To znamená, že pokud máme datový zdroj nebo vizualizaci, která používá tuto hypertechnologii, což je vlastně klasický datový zdroj v tablu, tak pokud vytváříme nějakou filtraci, nějaké parametry a nějaké akce na dashboardu a nějakým způsobem analyzujeme celá ta data, tak všechno to probíhá v reálném čase a velice rychle i s několika gigovými daty. Abych to demonstroval, tak já tady ukážu jeden dashboard, který jsem si pro vás připravil a který právě pracuje s velkým množstvím dat. A já jsem se teď tuto chvíli jsem se přesunul do tabla a mám k tablu připojený datový zdroj, který obsahuje velké množství dat. V našem případě je to 123 milionů řádků. Je to relativně malá tabulka, ale má několik gigabajtů v RAW formě. To znamená, že opravdu je to relativně velká tabulka. Já když bych chtěl analyzovat data, která vlastně v této velké tabulce mám, tak se můžeme podívat na to, jak vlastně tabul dokáže s těmito velkými daty pracovat. Máme tady informace o tom, nebo abych vám jenom v rychlosti představil ten datový zdroj, tak máme tady informace o tom, jaké o zpoždění jednotlivých letů v Americe a máme tady jejich celkové zpoždění a můžeme vlastně to porovnávat v závislosti na vzdálenosti jednotlivých letů. To znamená, že my si můžeme vytvořit jednoduchý vizuál, jednoduchou vizualizaci, takzvaný scatterplot, který bude porovnávat nějakou průměrnou vzdálenost, to znamená, že si vytvořím průměrnou, nebo jedna metrika bude porovnání průměrné vzdálenosti a řekněme nějakého celkového zpoždění na daném letu. Si vytvoříme scatterplot a přidáme do detailu flight number. Jak jste viděli, tak v tuto chvíli máme tady vizualizováno něco kolem 8 tisíc bodů, které vlastně se nám v podstatě okamžitě zvizualizovaly na našem dashboardu nebo na našem reportu. To znamená, že opravdu vlastně všechno probíhá v reálném čase díky tomu, že jsme napojeni v tuto chvíli na hypersoubor, který máme uložený na našem tabu online mimochodem. No a vlastně všechno to, co tady vlastně teďka děláme, tak je relativně rychlé. To znamená, že já kdybych třeba si chtěl podívat na nějakou trendovou čáru, kterou bych chtěl prolnout tímto vizuálem, tak se můžu podívat na to, jaký je zhruba trend, jaká je závislost nějaké třeba vzdálenosti na celkovém zpoždění toho letu. To mi říká vlastně tenhle ten report. Ale možná scatterplot v tuto chvíli může být trošku, řekněme, nemusí nám ukazovat to správné, co bychom chtěli v tuto chvíli vidět. Protože my jsme samozřejmě chtěli vidět, jaká je, řekněme, nějaká nejčastější, jaké jsou ty nejčastější hodnoty toho zpoždění a v závislosti na vzdálenosti, aby jsme si třeba podívali na to, jak moc jednak tyhle metriky spolu souvisí a zároveň, kde je ta nejčastější hodnota. A pokud třeba měníme i, řekněme, nějaký datový nebo nějaký vizualizační typ, v tuto chvíli jsme změnili scatterplot na takzvanou heatmapu,
tak se můžeme podívat, že znovu velice rychle, bez toho, aniž by tablo něco muselo složitě přepočítávat, nad hypersouborem nám dokázalo vytvořit takovouhle vizualizaci, kde se můžeme podívat na to, jak kde jsou nejčastější hodnoty, a vidíme, že se nám ty nejčastější hodnoty pohybují někde okolo těchto hodnot tady dole. Takže to, co jsme tady vlastně viděli, tak bylo trošku zavádějící, protože vlastně v tuto chvíli vidíme, kde těch nejvíce bodů na jednom místě je. To samé se samozřejmě může dít ve chvíli, kdy třeba používáte mapu. A jak jsem říkal, tablo bylo vytvořené pro to, abyste používali mapu. A když použijeme vizualizaci v mapě, tak nic vlastně nebrání tomu, aby znovu velký datový zdroj, ve kterém je v tuto chvíli přes 100 milionů řádků, mohli jsme krásně vizualizovat v mapách. Já si tady přidám všechny destinace, které vlastně na té naší mapě máme, a podívám se na tyto destinace v závislosti na tom, jaké je tam, řekněme, nejčastější průměrné nebo největší průměrné zpoždění příletu. To znamená, aby se podíval na to, na kterém letišti určitě budu čekat při příletu nebo bude nějak zpoždění přílet a tak dále. A já tady mám jednoduchou metriku, kterou můžu přesunout do velikosti. A pořád pracujeme nad obrovskými daty, máme vlastně tam relativně hodně dat, ze kterých vlastně musíme počítat ten average. A zároveň já si ten náš average si přesunu i do barvy, aby se podíval na to, které to letiště je vlastně nejzajímavější z toho pohledu zpoždění. Takže když se tady podíváme na nějaké konkrétní letiště, tak si můžu jednoduše zazumovat a analyzovat ty data až do vlastně toho největšího detailu, a můžu se podívat na to, které konkrétní letiště má největší průměrné zpoždění při příletu, a vím, že se mu třeba mám vyvarovat, nebo můžeme analyzovat dále, proč se tomu tak děje, a připojit třeba nějaké další data. Tak tolik k tomu, jak vlastně Tableau dokáže pracovat s velkými daty a jak Tableau vlastně využívá technologie Hyper. Teď zpátky do Power BI. V Power BI je jednou ze základních devíz, kterou všichni zmiňují, když používají Power BI, je to, jak jednoduše se jim základní reporty tvoří. Kolik je tam mnoho typů vizualizací a jak všechno vlastně můžete vytvořit na pár kliknutí tím, že někdo za vás už předdefinoval nějakou vizualizaci, kterou vy můžete pro svoje zobrazení použít. A jde o to, a přesuneme se za chvíličku do Power BI, že v Power BI je funkcionalita, která se jmenuje AppSource, ve které jsou vlastně uloženy všechny vizualizace a všechny další komponenty, které v Power BI lze nějakým způsobem do Power BI přidat. A vy si můžete v této galerii vybrat dalibosti vámi vybraný report nebo vybranou vizualizaci a tu si přidat do Power BI. Jak to vypadá v praxi, si hnedka ukážeme. První co, tak tady máme předvytvořený nějaký, řekněme, analytický report, ve kterém analyzujeme profit. Jsme připojeni pořád na ty samé data, které jsme používali před chvilkou v Power BI. Díky tomu, že chceme analyzovat profit, tak jediné, co vlastně musím v tuto chvíli udělat, je, že si vyberu ze sloupce profit, vyberu si informaci o tom, že chci ten profit, řekněme, nějakým způsobem analyzovat přes kategorie a přes jednotlivá čtvrtletí a vyberu si třeba skladený sloupcový graf. Tak, jenom si přesunu galerii kategorie do legendy. Tak profit na čtvrtletí a kategorie. Tak a můžeme se podívat na to, jak vlastně se nám vyvíjela jaký je vztah mezi jednotlivými čtvrtletími.
a jaký je vztah mezi tím, i kdy, řekněme, to každé, v každém čtvrtletí nějaká kategorie má, řekněme, nějaký řekněme, podíl v tom daném čtvrtletí. Já v našem případě tady ještě ten report si můžu upravit tak, že třeba mu tady upravím pozadí, to znamená, aby nám ten report krásně vystoupil z toho pozadí, a co můžu samozřejmě přidávat, jsou nějaké popisky a tak dále, ale automaticky ten report, který jsem tady vytvořil, tak mi už dokáže filtrovat přes jednotlivé subkategorie nebo přes jednotlivé kategorie, přes jednotlivé čtvrtletí, a už vlastně hned jak tu vizualizaci do reportu přidám, tak funguje v podstatě jako filtr. No a teďka k tomu, jak vlastně jednoduše vytvořit nějakou vizualizaci, jakým způsobem vytvářet jednotlivé komponenty v dashboardu. A teď už se pojďme podívat na to, jak právě si získat další vizuál, který by nám třeba ten dashboard obohatil nějakou zajímavou formou. Tady v našem případě, je tu spoustu předefinovaných, je jich zhruba 36 předefinovaných vizualizací, které můžeme v našem dashboardu použít. Ale pokud chceme získat další vizuál, tak není nic jednoduššího, než tady kliknout na tři tečky, které pod těmi vizualizacemi máme. A můžeme si vybrat třeba tady náš masterplot. Jednoduchým způsobem od začátku do konce jsem si otevřel jsem si okno s tím, že se vybírám tu vizualizaci. Vizualizaci jsem si naimportoval, mám ji tady naimportovanou a můžu si ji přidat do svého dashboardu. Pardon. Zpět a můžu si ji přidat do svého dashboardu. A můžu zase, protože tady v naší části tohoto dashboardu analyzujeme profit, tak si beru profit přes jednotlivou kategorii, po případě subkategorie a tak dále. Tak. Samozřejmě si zde můžu zase přidat jednotlivé, jak legendu, popisek, případně nějaké podrobnosti, které k tomu chci zobrazit. A samozřejmě zase můžu změnit i ten efekt na pozadí, který jsem změnil už v předchozím dashboardu, aby ten dashboard vlastně vypadal k světu a vypadal celý stejně. A zase, i když je to vlastně přidaný datový zdroj, je to, nebo přidaná vizualizace do našeho dashboardu, tak ve chvíli, kdy já si vlastně kliknu na ten dashboard, tak už tu chvíli to funguje jako filtr a jednoduchým způsobem si můžu profiltrovat celým, díky tomu našemu vizuálu, tak si můžu vyfiltrovat celý dashboard. Takže tolik k tomu, jak vlastně vytvořit jednoduchou vizualizaci, jak si přidat další vizualizaci do svého zobrazení a jak nějakým způsobem s nimi pracovat. Tak. A z Power BI zase zpět do Tableau. Tableau a jednou z jeho opravdu důležitou vlastností a důležitou silnou stránkou je flexibilita. Flexibilita znamená, řekněme, nezávislost na tom, co používáte za, řekněme, technologický stack ve vaší firmě. Ať už používáte desktop, nebo máte nainstalovaný Tableau desktop, můžete ho používat jak na PC, tak na Macu. Jsou nativní aplikace jak pro váš Windows počítač, tak i pro váš Mac. Tableau server, který běží on-premise a může běžet třeba na cloudové platformě, může být jak Windows server, tak může být Linux. To znamená, že máte opravdu flexibilitu a můžete si řídit třeba i, řekněme, nějaký cost té služby, protože samozřejmě Linux je levnější než Windows server. Máte nezávislost v tom, jakou cloudovou platformu budete používat. To znamená, že pokud instalujete Tableau server na svůj public cloud, tak se nemusíte vlastně nějakým způsobem omezovat. Můžete ho nainstalovat jak na AWS, tak na Azure, tak na Google Cloud Platform. A samozřejmostí je, že Tableau server, který je on-premise a má úplně stejnou funkcionalitu jako jakákoliv jiná služba, kterou nebo jakákoliv jiná cloudová služba Tableau,
tak můžete nainstalovat i na svůj třeba vlastní server, který vlastníte vy. A zase máte pořád tu samou flexibilitu v tom, že je nainstalovaný jak na Windows serveru, tak na Linuxu. Další, co můžete, nemusíte mít vlastně on-premise řešení, nemusíte mít Tableau server u sebe na svém řekněme, nějakém ve svém prostředí, ale můžete ho použít, anebo můžete si pořídit Tableau online, což je vlastně systém as a service platforma, která běží na AWS službě. A zase můžete si flexibilně vybrat, který region, kterou lokaci vlastně si chcete pro ty svá data vybrat, proto abyste třeba naplnili nějaké bezpečnostní požadavky na vaší aplikaci. Takže všechno vlastně je třeba v tomto případě v rámci EU klidně. No ale ve výsledku, ta flexibilita, která je mezi tím, ale znamená ve výsledku to, že váš klient nebo zaměstnanec vaší firmy nebo kdokoliv, kdo bude používat vaše reporty, tak může k těm všem cloudovým službám nebo on-premise službám přistupovat z pohodlí jeho webového prohlížeče. To znamená, že on vlastně na konci dne vlastně nezjistí, na které platformě ten report běží a vlastně má vše k dispozici ve svém prohlížeči tam, kde je na to zvyklý. Tak tolik flexibilitě a tolik nezávislosti na platformě. A zpátky a naposledy do Power BI během dnešního webináře. Power BI oproti tomu, tím, že je to vlastně součást velké rodiny Microsoft, tak Tableau oproti tomu má hlubokou integraci v rámci Microsoftího světa. To znamená, že pokud používáte nějakou Microsoftí aplikaci nebo už máte svůj, řekněme, public cloud na svém vlastním třeba Azure a máte tam už rozběhnout nějakou další aplikaci, třeba i v rámci Power Apps, tak vlastně Power BI je připraveno na to, aby vlastně tu integraci plnilo. To znamená, že jedno, jestli vaše datové zdroje, jestli vaším datovým zdrojem je Synapse, Azure SQL nebo Blob Storage a tak dále, v podstatě jde o to, že Power BI se na ně dokáže perfektně připojit a vlastně s těmito nástroji a s těmito datovými zdroji vlastně pracuje nejlépe, protože všechno je to vlastně na jedné platformě a všechno je to v rámci jednoho prostředí. To celé samozřejmě na přístupy všude můžete řídit na základě Azure Active Directory, to znamená, že všechny přístupy a všechno co se týká nějakého managementu, tak vlastně můžete řídit centrálně a Power BI bude vlastně součástí toho vašeho řešení. A samozřejmostí, ale takovou hezkou samozřejmostí je i to, že Power BI můžete vyembedovat do nějaké další aplikace, ať už řekněme do Teams nebo do SharePointu, který máme zobrazené tady, ale i do nějakého dalšího vašeho portálu jako embedované vizuály, ale to například umí tady. Tak a jenom abych to demonstroval, tak vlastně jak to ve výsledku může vypadat. Ve výsledku to může vypadat tak, že vlastně v rámci vašeho Microsoft Teams, pokud ho používáte, tak vlastně tady vlevo můžete mít záložku Power BI, ve které už můžete mít ty své pohledy, které jsou pro vás důležité, které dost často používáte, označujete jako oblíbené a můžete se do nich kdykoliv podívat. Máte vždycky na dosah ruky ve vašich Teams. A můžete je vkládat do svých, můžete třeba vkládat do svých chatů v rámci Teamsu. A nebo pokud něčemu nerozumíte a potřebujete se s někým kontaktovat, tak můžete někoho otagovat na tom reportu a můžete se zeptat přímo toho člověka, kterému to přijde do chatu a přijde notifikace o tom, ale co je tady v tomto reportu špatně. Tak a poslední silná stránka, kterou bychom vám v rámci dnešního webináře chtěl ukázat, je pokročilá analýza dat, kterou se docílit v Tableau a Tableau si díky tomu vlastně většina našich zákazníků velice cení. A je to vlastně, funguje to tak, že vy vlastně máte nepřeberné množství drag and drop nástrojů, jednoduchých řekněme, vytvořených třeba parametrů,
kterými můžete oživit ty dashboardy takovým způsobem, že to třeba váš zákazník nebo ten zákazník těch reportů nebo uživatel těch reportů nebo váš kolega nerozezná od toho, jak, že by používal třeba nějakou mobilní aplikaci a tak dále a tak dále. V podstatě jde o to, že vy vlastně na základě nějaké parametrizace, na základě nějaké přidané hodnoty můžete tomu uživateli dát spoustu věcí na výběr, tak aby mohl do toho vizuálu nějakým způsobem analyticky vstupovat. Já když se přesunu do toho dashboardu, který jsem tady před chvilkou ukazoval, nebo který je v té prezentaci, tak tady vlastně je to dashboard, ve kterém můžeme nějakým způsobem analyzovat nějaké, řekněme, kohortu nebo řekněme segment našich největších zákazníků, to znamená zákazníků, kteří pro nás, u nás mají největší sales nebo největší prodej, a můžeme se dívat na to, jakým způsobem u nás nakupují, a máme tady připravený analytický dashboard, který vlastně tohle nám umožňuje nějakým způsobem hloubkově analyzovat. To znamená, že já když si otevřu tady, můžu si tady vybrat, kolik těch zákazníků chci vybírat, jestli chci je porovnávat v závislosti na metrice profit, na metrice sales, nebo na metrice třeba průměrného profitu, jestli si chci ty data řezat například na základě segmentu, subkategorie nebo kategorie, nebo pokud chci třeba zjistit, jaký je, řekněme, vývoj našeho plánu a vím, že třeba celkově budeme růst o nějaké procent, tak se můžu podívat na to, jaká bude třeba hodnota sales v následujícím roce, pokud bychom rostli nějakým způsobem. Dále, to už je taková věc navíc, můžeme si třeba vybírat i do celého toho dashboardu, vlastně můžeme protkat i to, aby si ten uživatel vybíral měnu konkrétní, nebo pokud se třeba měnil aktuální kurz, tak aby se ho sem zadávalo, pokud k tomu nemáme nějaké, řekněme třeba online data. No a abych demonstroval to, jak to všechno vlastně vypadá drag and drop a jak ta analýza vlastně vypadá a proč si myslíme, že to je souná stránka, tak tady vlastně máme dva roky, je to hodně podobná vizualizace, kterou jsme měli předchozím vizuálu, ale máme tady porovnání dvou let na základě měsíců a hodnoty sales. To znamená, že si můžeme podívat na to, jak si vedeme v jednotlivých letech a porovnávat měsíce mezi sebou. Já bych ale chtěl vidět celkové číslo a celkový vývoj toho, jak si vlastně ty roky mezi sebou vlastně v té, řekněme, metrice sales vedly. A tablo zná něco, čemu se říká quick table kalkulace, kde vlastně my tady můžeme zvolit například year-to-year kalkulaci a můžeme si jednoduchým způsobem vytvořit takovýhle vizuál, takovýhle graf, který nějakým způsobem ukazuje vývoj a řekněme sumu sales přes jednotlivé roky. Úplně stejně může fungovat i třeba takovýhle graf, kde máme denní data. A samozřejmě denní data vždycky budou vypadat nějakým způsobem takhle, budou tam extrémy a my bychom je chtěli nějakým způsobem vyhladit. Tak znovu, existuje table kalkulace, která se jmenuje Moving Average, která nám ta data krásně vyhladí a my si můžeme podívat na to, jakým způsobem by ta data vypadala, kdybychom tam neměli nějakou týdenní sezonalitu, která nám vlastně vkládá nějaký nepořádek do těch dat. To znamená, že si ten graf vlastně relativně narovnáme tím, že napočítáme jednoduchým způsobem, naanalyzujeme ten moving average. S tím, že samozřejmostí je potom, si můžeme se tady podívat na to, jestli nám to celkově ta data rostou, po případě se podívat na to, jaký byl třeba průměrný denní vývoj těch dat. To znamená, že si tady přidáme třeba nějakou average čáru. Tak tolik analýza, tolik k tomu, jak vlastně Tableau dokáže být, řekněme, analytickým nástrojem, ve kterém můžete dosáhnout velice zajímavých výsledků. A tady to slíbené shrnutí silných a slabých stránek, silných stránek Power BI Tableau. Co se týká Power BI, tak doplním ještě, že Power BI je vlastně tím, že pracuje většinou na, řekněme, nějakém importu dat, to znamená nějakém už předpřipraveném datovém modelu, který si vlastně vytvoříte v Power BI, tak má většinou stabilní vizualizace. Je tam díky tomu, že spousta uživatelů už zná Excel, Power Query nebo Pivot Tables, tak je tam rychlá adopce uživatelů.
A většinou se pozice a většina našich zákazníků tak je používá pro potřeby reportingu. A samozřejmě je tam integrovaná Azure Security, to znamená, pokud budete používat cloudové řešení od Power BI, tak všechno vlastně můžete využít veškerou sílu, kterou Microsoft v oblasti security má. Oproti tomu Tableau a jeho silné stránky jsou velká komunita a support, to znamená, že pokud si nevíte s ničím rady, tak většinou vám někdo z komunity nebo support nějakým způsobem pomůže, který je dostupný vlastně komukoli. A Tableau má otevřené API, to znamená, že veškeré data, veškeré, řekněme, nějaké manipulace s daty, všechno, co se děje na serveru, tak lze na to použít API a lze na to vlastně nějakým způsobem programaticky to naskriptovat. Je jak pro business uživatele, kteří vlastně se rychle adaptují do toho prostředí, tak i pro analytiky, jak jste viděli, vlastně se tam vytvářet relativně složité a zajímavé analýzy. A tím, že má jenom omezený počet vizuálů, což se může zdát jako slabá stránka, a díky tomu vlastně veškeré vizuály, které vlastně v Tableau tvoříte, tak vlastně máte zaručeno, že používáte nějaké visual best practice. To znamená, že ty vizuály, které vlastně tvoříte, tak vlastně mají nějakou, řekněme, vypovídací hodnotu pro všechny. Tak, to bylo shrnutí silných stránek a jak to vidíme my. A teď už se přesuneme plynule do question and answers. A já bych v tuto chvíli předal slovo mému kolegovi Petrovi Holíkovi, aby si vybral nějakou první otázku a zodpověděl ji. Tak jo, dobrý den, děkuju za prostor. Tak já to vezmu to asi po pořadě ty otázky. Pan Tomáš, dobrý den. Na začátku jste zmínil Power BI Pro a Premium. Jaké jsou přesně rozdíly mezi Power BI Pro a Premium? Díky tomu. Dobrý den, Tomáši. Tak, asi prvně si uvědomit ten rozdíl, že tam je nějaký biznisový rozdíl, co se týká verzování, neverzování jako licencování. Máme tady Power BI Pro, což myslím, že stojí nějakých $10. Potom je tady Power BI Premium, což stojí $5,000. V obou případech se tady bavíme o nějakým měsíčním poplatku, nějakým měsíčním fíčku. Je tam takový hybrid, což je jako Premium na usera. Ale obecně, pokud bych to měl zmínit jako nějak laicky, i tam teda technický rozdíl, co se týká ve výkonu a omezení některých funkcí. To pročko, to je vždycky licencovaný na jednoho uživatele konkrétního. To znamená, pokud on si platí tu subscriptionu, to předplatný, tak vlastně má přístup k Power BI Service, to je takový ta webová aplikace, tak serverová část, kde vlastně on může primárně obhospodařovat nějaký sdílení reportů, nějaký user management, to znamená, může říkat, kdo bude mít jaký přístup k jakému reportu, k jakému workspaceu a podobně. Jakmile přestane teda samozřejmě platit, tak tady to zaniká. Potom je tady ten Power BI Premium, což vlastně je jiný forma licence a tam se vlastně neplatí za uživatele, samozřejmě v té nejvyšší verzi, ale platíte takzvaně jakoby za výkon. Jo, takže vás jako nezajímá, jestli tam přistupuje jeden člověk, nebo jestli tam přistupuje 10 000 lidí. Samozřejmě, čím víc lidí, tam to dává větší smysl. Takže vlastně platíte za ten výkon, už ne jakoby za jednotlivý uživatele. A co se týká nějakých technických rozdílů, ten Power BI Premium už podporuje paginated report, jsou tam vlastně i jiný limity, co se týká nějakého model sizeu. To znamená vlastně, že jak říkal kolega, na začátku jste limitovaný nějakým jakoby tím datovým modelem, že můžete, myslím, že na pročku nahrát až 1 giga dát na premium, na tom premium, tam potom se to pohybuje 100 až 400, možná 500, teďka se nejsem jistý. Je tam jiný refresh rate, to znamená vlastně, že si můžete častěji spouštět nějaký to plánování těch reportů, to znamená nějakým pročku, myslím, že to bylo 8x, myslím, že tam dáte 8x za den. Jo, když to potom na tom premium se bavíme, myslím, že to můžete snad 48x, to znamená teoreticky každých půl hodiny pouštět. Zároveň to premium podporuje i větší integraci do Azure, to znamená, jste tam schopný spustit nějaký pokročilý AIčko, podporuje to data flows. Kdybych to měl říct nějak jako sesumírovat,
tak pokud se spokojíte s nějakým základním sdílením a schedulováním, definitivně si myslím, že by stačilo pro. Pokud chcete naštvat finančního ředitele, takže chcete platit 5000 dolarů, tak určitě jděte tedy do premium, do tý nejvyšší. Ale říkám, asi je důležitý uvědomit si, co potřebujete, a začal bych asi na tom pro, postavit ten obsah, co který to jako nabízí, a potom bych, když ty limity potřebujete přesáhnout, šel do nějaký vyšší verze. Tak. Já si klidně vezmu teďka slovo, jestli to nevadí. Mm-hmm. Tak já tady máme tady dotaz od Martina Sokola. Dobrý den, mám několik dotazů. Je složité tyto systémy implementovat do produkce? Pomáháte s tím v rámci firmy a provádíte nějaké školení pro případ, že bychom je chtěli využít u více zaměstnanců, kolegů, to znamená specifické školení na vybraný segment a téma? Děkuju vám. Ano, všechno tohle to vlastně děláme, ať už pro Power BI, tak i pro Tableau. Většinou vlastně to probíhá tak, že pomáháme jak s tou implementací a vlastně s tím onboarding procesem a s tím deploymentem, tak potom i s tím vlastně cílovým školením těch zákazníků nebo zaměstnanců vaší firmy. Jsme vlastně flexibilní v tom, že to vlastně děláme ať už nad nějakými, řekněme, předpřipravenými daty, které máme my, nebo to můžeme i přímo využít vaše data a můžeme vlastně využít i přímo ty technologie, které ve výsledku budete používat, a můžeme vám i tím v rámci toho školení vlastně pomoct s tím onboardingem, takže budete vlastně hnedka onboardováni do toho systému a můžete ho hned začít využívat hned po tom školení. Máme s tím docela dobré zkušenosti. Super, tak já tady vidím další dotaz, jaké jsou možnosti sdílení reportů v obou platformách. Tak já začnu ještě na tom Power BI a potom kolega dokončí to, mu to řekne, jak se dělá jakoby na Tableau. Je to tady, jak jsem jakoby zmínil, vlastně pokud chcete sdílet nějaký report, tak potřebujete minimálně to Power BI Pro. Jak máte Power BI Pro, tak vlastně ta osoba, která ho má na sebe navázaný, tak může sdílet. Ale může ho sdílet pouze s dalším člověkem, který má taky Power BI Pro. Takže pokud mám firmu, mám tam 3 lidi a chci, aby to tady ty 3 lidi sdíleli mezi sebou, tak všichni musí mít Power BI Pro. Pokud jsme se bavili o sdílení na té nejvyšší, na tom premium, tak vlastně tam si koupím premium, platím to a vlastně sdílem s kýmkoliv. Jo. Ten člověk ani nemusí mít jako licenci na sebe, protože na tom premium se platí jakoby výkon a už se jako neplatí licence za lidi. Co se týká nějakého toho sdílení, tak tím, že to je Power BI, tak je to hodně navázaný na Active na Power BI, že to je Microsoft, tak je to navázaný na Active Directory, takže vlastně, co se týká sdílení, můžete nastavit sdílet na jednotlivý uživateli jmenovitě, případně pokud tam máte ten změněný Active Directory, tak už na nějaký security grupy nebo Active Directory grupy, a myslím si, že to funguje parádně i co se týká Azure, že to je nativní sdílení do dalších aplikací. Tak za Power BI to je všechno. Chceš to dokončit? Jo, za mě vlastně je to vlastně hodně podobný. Asi proto jsme tady možná ani tolik nezmiňovali, vlastně ta možnost sdílení a nějakým způsobem jakoby publikace těch reportů na obě dvě ty platformy, jak už na Tableau server nebo na Tableau online, tak je v podstatě stejná. A vlastně ty uživatelé tam mají jak funkcionality typu, že si ty reporty můžou nějakým způsobem stáhnout, vyexportovat jako PDF, ať už nějaké subscription nebo data alerty, které si vlastně můžou nastavit na nějaké své potřebné metriky, aby když přesáhnou nějakou pravou hodnotu, aby jim přišel notifikace, ať už subscription a tak dále, ty možnosti budou v podstatě stejné a hodně podobné. Já tady vidím Michala Mazánková. Dobrý den, pokud společnost používá Power BI a my bychom chtěli v rámci zpracování dat poskytovat reporting v Tableau, je nějaká možnost, jak tyto dva systémy propojit v rámci společnosti, nebo vždy fungují samostatně? Ono tady to funguje, taková svítá otázka, jsou to vlastně dva konkurenční nástroje, bych se nebál říct. To znamená, oni se připojují na stejný dataset, dělají nějaký vizualizaci a každý nástroj dělá malinko jinak. Jo. Každý nástroj tam má nějaký jiný specifikace, nějaký jiný licence, a já si úplně nejsem vědomý, jestli mají nějaký nativní konektory do sebe. Jo. Úplně tady bych řekl, že spíš ne, ale že klidně bych se k tomu odpovědi, že to jsou dva samostatní nástroje, které používají stejný zdroj dat.
Jo, ale ve chvíli, kdy budete používat stejný zdroj dat, jenom doplním Petra, ve chvíli, kdy budete používat stejný zdroj dat, tak vlastně jedno, že ty dva nástroje stojí vedle sebe, používají stejný data, používají stejný třeba datový modely a vlastně ve obou jenom využíváte vlastně ty, řekněme, ty silné stránky obou pro třeba různý use case ve vaší společnosti. Pak tady už asi nevidím žádnou, ještě moment. Znáte, jaké jsou podíly používání obou nástrojů na trhu, který nástroj je používán více a kolik? To bohužel asi neznáme, asi nejsem si úplně jistý, že třeba pro český trh něco takového je, ale jak jsem říkal, ono tam bude i dost překryvů, to znamená, že máme i vlastně několik zákazníků, který používají oba dva tyto nástroje. A vlastně, co se týká těch, řekněme, velkých firm tady v Čechách, tak vlastně můžeme říct, že každá velká firma má buď to jeden nástroj, nebo druhý, nebo oba. V podstatě každá. Pak tady vidíme, jak vypadá cena, řekněme 10 vývojářů, 100 uživatelů versus 30 vývojářů a 1000 uživatelů. Tady vás určitě Power BI zhruba mám představu. Takže co se týká tabla, tak určitě vás odkážu na jednak na pricing, který je přímo na webových stránkách tabla, takže tam se určitě podívejte. A pokud byste chtěl vlastně vytvořit nějakou, řekněme, specifickou nabídku pro váš business nebo asi nevím, jestli, jo. Tak z nás neváhejte kontaktovat a my vám určitě, ať už ty oba dva nástroje, co se týká ceny, porovnáme pro vaše konkrétní řešení a navrhneme vám, jak které to řešení by pro vás bylo vlastně nejlepší a můžeme spolu nějakým způsobem i vlastně komunikovat o tom, jak to třeba naimplementovat u vás ve firmě. Pak je tady otázka od Filipa. Má tablo možnost transformovat data jako Power BI, nebo to musí být importovaná data už předpřipravená? Tablo má aplikaci, která se jmenuje Tableau Prep, kterou jsme tady dneska nezmiňovali, protože jsme se hlavně bavili o vizualizacích a o tom, jakým způsobem analyzovat data. Ale Tableau má na tohleto vlastně hodně podobnou aplikaci, jako je Power Query, která je takovým, řekněme, drag and drop jednoduchým ETLkem, ve kterém si vlastně vyextraktujete data, nějakým způsobem je transformujete a zase vylejete někam ven, ať už do Tableau serveru, nebo jako Excelský soubor, nebo jako tabulku do databáze. Takže ano, jmenuje se ten nástroj, se jmenuje Tableau Prep. Tak já už... Už se nám jednak naplnila 11. hodina, už nevidím další otázky. Tak já bych vám určitě moc rád poděkoval za dnešní webinář. Vidíme, že tohle téma vlastně bylo docela zajímavé pro vás, pro všechny a že mnoho z vás zajímá. Takže určitě věřím, že tohle to vlastně nebyl poslední webinář. Příště se určitě budeme věnovat něčemu konkrétnějšímu a nějakým konkrétnějším, řekněme, případům použití, které v jednotlivých nástrojích můžete vidět. A pokud budete mít jakýkoliv dotaz, neváhejte nás kontaktovat i po webináři, kdyby vás cokoliv napadlo, tak určitě se k nám dostanete na základě, ať už záznamu, který vám pošleme, předpokládám, a nebo můžete nás kontaktovat jak přes LinkedIn, nebo po případě se podívat na naše webové stránky bridgeins.com. Tak já bych vám chtěl poděkovat za pozornost, přeju skvělý oběd, užijte si čtvrtek a pro ty, kdo z vás mají od zítřka prodloužený víkend, tak přeju krásný prodloužený víkend. Díky a nashledanou.